Kubek? Kubíku? Co pak děláš? Bordel děláš, viď? Děláš nepořádek? Co? Něco? Něco pak? Kam jdeš? Kam jdeš? No kam jdeš? Kam jdeš? Ty jdeš malá patulka. O, Janička s rýčánkem sedí v kleci, viď? Poseroutkové, bojí se. Chvále, kouknu se, co dělali. Dali. Co pak tam děláš? Co pak tam děláš na té zemi? Co pak tam děláš na té zemi? Co? Co? Co pak tam děláš na té zemi? Jaký bordel. Kubik už je vevnitř. Koukneme se zblízka. Pozor, Pavlí. To bude tak všechno. Rýšánek, u stěny Janička a Kubik je na stěně rovnou. Kubik, na toho Richarda. Co seš na něj zlej? Zlobidlo.